malá kasárna u sloupů nad Vimperkem. Nad zarostlým prázdným buzerákem krouží nerušeně ptáci a areál původně vybudovaný pro nesmiřitelný boj s nepřítelem kousek odsud na západ nám ukazuje, jak hloupá a nesmyslná jsou všechny tahle válčení. Jako neuvěřitelný kontrast proti tomuhle pitomému strojku na zabíjení stojí hned naproti místu, kde soudruzi řvali povely na šiky nešťastných vojínů, dům obitý nesámovanými fošnami, který na sobě nese nápis Úcta dřevu. Dřevo a tradice naší rodinu doprovází už 3 nebo 4 generace zpátky. Jenom já jsem si na to musel přijít až trošku v pozdějším věku, takže jsem začal tady s tím tématem teprve nedávno. Jak se říká, dobrý by bylo, když pozorujeme ty děti, jak si hrajou, co je zajímá, baví a co jim dělá radost, tak tam někde v tom dřívějším věku to určitě bylo. Pak na té cestě ty témata se různě jako prolínaly a na pár let, možná na 20, mě to jakoby odvedlo trošku někam jinam, ale když člověk potom jde jako dovnitř někam do sebe, tak cítí, jestli to téma ho opravdu bere a jestli je spokojený s tím, co dělá, jestli ho to naplňuje a jestli na to dokáže prostě být pyšnej. Tak jsem se vrátil zpátky k tomu dřevu. Já jsem začal před zhruba 2 lety koketovat s řezbářstvím a s řezbou motorovou pilou. Jenže potom se tam mísí, řeknu, ta umělecká stránka, to, jak je člověk dobrý, a zrovna tak i potom ta ekonomická. Jako téma je to krásný, pořád mě to baví a máme i v republice spoustu prostě skvělých lidí, kteří to dělají na světové úrovni, ale moje cesta vedla ještě trošku jakoby jinudy. Přemýšlel jsem, co bych mohl lidem nabídnout, co bych jim mohl do té domácnosti prostě dát, co by se hodilo každému a každý ho mohlo oslovit. No a vymyslel jsem si dřevěný umyvadla. Úplně první umyvadlo si myslím, že spíš připomínalo takovou mísu na jabka možná, nebo něco, co byste si postavili domů jako dekoraci. A tam ta cesta vlastně úplně začala, protože pak přišlo spoustu technických kroků, které prostě musí dohromady fungovat, tak aby to nebylo jenom hezký, což to dřevo udělá v podstatě samo za vás, ale aby to bylo i funkční a opravdu to v té domácnosti pracovalo tak, jak má. Dřevo a voda patří neodmyslitelně k sobě, stejně jako další elementy v té přírodě. Jedno bez druhého by prostě nemohlo bejt. A já se jakoby tady v tom tématu těch dřevěných umyvadel snažím tyhle ty provázanosti ctít a dělám to i tím, že
prostě kombinuju ty starý původní postupy těch našich předků s nějakýma novejma technologiema, tak, aby to umyvadlo bylo prostě co nejšetrněji, co ošetřený, co vlastně nejpraktičtěji uvedený do té finální podoby. Jsem se v podstatě o soutěži, kterou pořádá Jihočeský vědecko-technický park pro startupy roku a pro začínající podnikatele, dozvěděl poměrně náhodou. Vůbec jsem nedokázal si představit, jakoby, co to bude znamenat, co od toho čekat, ale všechny přihlášení čekala velká série, když to řeknu, přednášek nebo takových užitečných informací od ekonomiky přes propagaci, přes prostě PR, přes možný jakoby financování těch projektů. Takže můžu říct, že jsem se poctivě jako zúčastňoval a čerpal ty informace a celý vlastně v to vyvrcholilo teda nějakým vyhlášením, kdy prostě byly jednotlivý projekty oceněný, ale opravdu to gro vlastně bylo v tom seznámení těch lidí, kteří prostě působí v absolutně různých zónách a přinesli si prostě ty svý nápady a byla tam prostě cítit ta energie a ta chuť prostě tvořit, takže i z té soutěže mi zůstalo prostě plno známých a kontaktů prostě, který jsou nenahraditelný. Samotné vyhlášení už byla taková jakoby třešnička na dortu. Na prázdný buzerák se snad už vojáci nevrátí. A jediný pes, který teď hlídá, je díky bohu ze dřeva.